Kouzelné semínko Poník Pepíno si pod žlabem dlouhou dobu schovával balíček obalený hadříkem. Co to máš? Zeptala se jednou domácí zvířata. Poklad. Dal mi ho můj starý přítel. Odpověděl. Jaký poklad? Zlatou minci? Zajímal se kohout Kazimír a zvědavě zakokral. ne. Je to něco mnohem cenějšího, opáčil Pepíno tajemně. Že by to byl prsten s pravým diamantem? usoudila slepice stázka, která zbožňovala všechnu blízkavou parádu. Samozřejmě, že ne, usmál se Pepíno. Je to ještě mnohem vzácnější. Pomalu se blížil čas večeře a zvířata do té doby na Pepínu v záhadný balíček zapomněla. Všichni se spokojeně pustili do jídla, jen kohouta a slepici nepřestala trápit zvědavost. Následující den zapřál farmář Fazolka Pepína do vozíku a odjel s ním do města. Pojďte, podíváme se, co před námi Pepíno schovává, navrhla stázka. To se nedělá, namítl osel Olin, ale všechny přemohla zvědavost. Stázka zvedla balíček a začala ho zobákem rozbalovat. Pospěš si, kriky! Pepíno se každou chvíli vrátí, popohánělý kohout Kazimír. Takhle se to neděláme, řekl kozel Karel, doběhl ke stázce a pokusil se rozvázat úzel rohem. Stázka tahala za hadřík zobákem a Karel do něj dloubal rohem tak dlouho, až se balíček konečně otevřel a jeho obsah vyletěl oknem. Domácí zvířata si ani nestačila všimnout, co se stalo, jen se zklamaně dívala na prázdný hadřík. Nic v něm není, poznamenala jako první ovečka Otylka. Opravdu v něm nic není, potvrdila kravička Klára. A možná v něm nikdy nic nebylo, prohlásil Olin podezíravě. Taky si myslím, souhlasila stázka. Podle mě se nás ten zakrslý kůň snažil napálit. Po těch slovech rychle zbalila hadřík a udělala na něm úzel. Když se farmář vrátil z města, už se stmívalo. Vypřál vozík, dal pepínový jídlo a vodu a odešel domů. Poník unaveně zamířil ke své koji ale okamžitě si všiml, že se za jeho nepřítomnosti něco přihodilo. Ostatní zvířata se chovala zaraženě a Pepínovi připadalo, že někdo manipuloval s jeho největším pokladem. Opatrně rozvázal hadřík a u všech čertů jeho poklad zmizel. Kdo se opovážil sahat na moje věci, zaržal hlasitě. Nikdo si netroufl promluvit. No kde je moje kouzelné semínko? Vykřikl poník rozlobeně. Kouzelné semínko? Ale vždy tam nic nebylo, zagdákala stázka. Ta, pa, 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 pa. Takže si ho ukradla ty, obvinil jí Pepíno. Neukradla jsem ho, jen jsme byli zvědaví na tvůj tajemný poklad. Nic jsme však nenašli. V hadříku bylo kouzelné semínko, trval na svém pepíno. Opravdu jsme v balíčku nic nenašli, tvrdili ostatní. Jak čas plynul, všichni na kouzelné semínko pomalu zapomněli. Až na poníka, kterému se svíralo srdce smutkem, když si vzpomněl na svůj ztracený poklad. Během té doby vyrašil z půdy pod oknem křehký zelený výhonek. Každý den se prodlužoval, až se z něj stala rostlina, která se plazila všemi směry. Nejdřív se na ní objevil plot o velikosti hrášku a postupně se zvětšoval. Takže byl nejdřív velký jako jablko a pak jako míč. Nakonec uzrál v obrovský vodní meloun. Teprve tehdy si domácí zvířata této rostlinky všimla. Co je to za rostlinu, Ptalo se jedno druhého. Poník Pepíno znal odpověď, protože byl jediný ze zvířat na farmě, kdo meloun ochutnal. To je vodní meloun, vysvětlil ostatním. Zdá se, že když jste rozbalili můj poklad, kouzelné semínko vyletělo oknem ven. Vyrašilo a vyrostl z něj obrovský meloun. Dá se jíst? Behe, zeptala se otylka nejistě. Samozřejmě a je vynikající, odpověděl Pepíno. Pojďte ho ochutnat. Všichni následovali poníka k melounu. Pepíno přehryzal lodyhu a rošlápl meloun kopitem. Obrovský zelený plot se rozpadl na mnoho částí. Oběd je na stole, oznámil kamarádům a pustil se do největšího kousku. Zvířata se nenechala dlouho pobízet. Meloun byl sladký jako met a všem moc chutnal. Po jídle přišla stázka k poníkovi. Omlouvám se, Pepíno, že jsem ti nevěřila. Tvoje semínko bylo skutečně kouzelné a jeho plod je opravdu poklad. A aby se nám urodili vodní melouny i příští rok, dala jsem pár semínek stranou. Eh, prosím, postarej se o ně, a je můžeme na jaře zasadit. Děkuju, stásko. Jen díky tvojí zvědavosti už všichni víme, jak je plod z mého kouzelného semínka lahodný. A teď už dobrou noc a sladké sny. Četl Martin Pařízek